Co první? Já se napiju. První se napiju. Tak jo. Bude tlačí si mi srdíčko. To bude ne. Já se bojím, jako tak co první? Takže tuto. Vypadá tak nějak. Tu skořici. No. To vypadá nejnormálnější. No dobře, nevypadá. Skořice. Když to vlastně nevidět, tak skořice, jo. Tady čekej na mě, volat, ty píčo. No serci. Jdeš? Počkej, teď kýva. Ne, plivat to nebudeš. 3, 2, 1, teď. Ne, kráva. Děj se, že to, teď. Ty máš mít, ty jsi do toho foukla. No to tady nemám. Dělej, teď. Počkej. To nemám. To má to chuť. To nejde. Nejde zkouknout. To nejde. Něco to na to nesmí. Něco to na to na zuby. Chutná to jak písek. Když to nejde. A to dala. Tak jo, kde mám tam hodně zbytku. Já to nedám. Já jsem se vypláchnu do pusu. Kundo, já to spolkla bez toho. Dej to sám. Nebudeš prvo. Já v ty kole mám skořice. Ne, to moc. Je to on všude. Co teď? Tu omáčku. Počkej, budu si goját chili. Omáčka. Vypadá to jak hovno. No to vyteklo, já jsem se nabral. Ty jsi vytekl. Buď tvrdá. Já jsem tvrdá vždycky, ale tohle. Buď tvrdá. Tak pojď. Že jsme to nezapli tu kameru. Ty píčo. 3, 2, 1, teď. Blbě. Myslím to, že to chutná úplně normálně. A pálí to. No. Ne, moc ne. No, to je hnusný kečup. Jsi kráva. Já se napiju. Píčo, fuj. Ne, blbě. Ne, to obyčejné. Jako já mám na všem, i na té cibuli mám skořici a všude mám skořici. Ne, ty vole, když... Teď tu. Dáme kafe. Jestli ti to skolabuju. Kafe. To je jakož tam prdlička. Jo, ty si to. Tak pojď. To nedám. To smrt. Jako svině. Tak pojď. 3, 2, 1. To mě pošla. Já asi budu blejt. Já jsem to dala. Ty jsi to spolkla. Ale...
to nedělal celý. To taky ne, děvko. Máš to na bradě. To není ten největší problém. Já už to dál. Já to mám na zubu. Tu cibuli nedal. Neblbě. Poserte mě. No, Kurva, to omáčka byla. a to kafe asi budu blejt. To nejde pryč, to pojď. Oj. Tak jo, co teď? Neblbě to, jak to vidím. Ty to flušeš, no fuj. Jdi do piči. Do piči. Tak jo, to pojede. To šlapala. Neblbě. Já už nemůžu. Ne, to mám všude na sebe, to kafe. To kafe bylo nechutný. Co teď? Tu papriku. Posraný se chce čůrat. Ty nemáš? Tak jo, nemáš. A kur, to fakt nejde. Fakt. Tak jo. 3, 2, To bude hrozný. Já bych dala i do kaptenka, já to si prostě. Dominiko! To smrdí jak blitky. co myslíš, že to je? Ty se spoblila. No. Ale chtěla sami. Kurva. Dám cibuli a jdu domů. Dobře, nejdu. Ale nevím, co budu dělat. Ty píčo. A to třeba nemůže být tak špatné. Teď můj děda jí samotnou. Na srdci, vole, tak za to ne. Tak mám všude něco, no. Ty měla foustu jako ten detektiv. Já jsem se mal full. Tož R. Hej to jo, dáme to z té omáčky a z toho zbytku toho prášku. No, srdci. Tak jo. A co teď? Jo, my jsme dělali paprs a ten. Ty vole, to duple. Teďkon ta cibule. Kámo, jestli ti to hodím šalbe, já už měla na mála. Já už nemůžu. Já měla na mála. Už nemám hlad. To smrdí. Smrdí to jak podpažení prababičky. Dobře, s prababičkou bych se neměla vrát domů. Máš břicho, vole, jak bys to tak jako... Hej, co fuj, ty vole, ty to žereš. Je to dobrý? Jak zelenina bez chutí a pak je to hnusné. Tak dáme, tak já se kouknu půlku, co? Dělej. Ne. Dělej. No. Chceš poserat, dělej. Počkej, já ti pomůžu. Je to dobrý? Jo. To budu říct každý den sváče. Jako co to chutná? To ty budu. Ty vole. Ne, počkej. Jiná definice. Jako taková ta medicína, co když máš horečky. Já nevím žádnou medicínu, když mám horečky. Ne, prostě to mi cibule a jaký ty saračky, ale mi blbá. To hnus. Já už nemůžu. Hej, ty máš skoro pryč to. Pojď, to pálí. To je zase tak hrozný.
česnek. Dáme. Ty chceš jíst česnek. Mně stačilo to kafe fakt víc. To není dost tak špatné. No, pálí to hubě, to je to všechno. Jinak je to trošku jako salát, že jo? Skutečně. Jako to, salát. Salát, který pálí. Mě posel. Jsem řekl 3krát. Oblíbený slovo. Já myslela, že máme. To se děje, že... Co? To je naše. Co? Jo. Mě trošku slzí oči. Mě to trošku pálí v krku, jenom trošku.